Je to pilotní ročník, vyloženě zkouška, jestli o to lidi budou mít zájem, jestli třeba i místní i jako turisté by mohli jako na to slyšet. Vypadá to, že to vyšlo krásně, protože už od rána, už půl hodiny před začátkem chodili lidi a chtěli ochutnávat. Takže doufáme, že to bude mít i další pokračování. Některé ty restaurace, které jsou i tady zapojené, tak nabízely třeba týdenní menu už jako z rajčaty doteď. Některé se připojily i dál, takže bude jako ochutnání jako jídla z rajčat i nadále, jako ten další týden. Nicméně byli bychom rádi, kdyby to fungovalo dál, protože si myslím, že třeba po 2, 3 až 5 letech se může ta energie do toho vložená všechno vracet právě s tím, že to může být třeba větší jako slavnosti mandlí jako v Ústopečích nebo slavnosti křestu v Ivančicích a ty akce, co nás inspirovaly k tomu. Rajčata jsou na Břeclavsku dost jako rozšířenou a populární zeleninou, že právě v Břeclavi i v okolí právě rostou různě v zahrádkářských koloniích za městem, ale jako v Břeclavi teda jsou i specifická dost jako v centru, že všichni jako mají na balkónech a na zahradách za domy, takže ty rajčata mi přišly takové jako dost typické jako pro Břeclav a okolí. Navíc je tam i historická soustažnost, že v 80. letech ve staré Břeclavi Fruta ve velkém právě pěstovala rajčata. Už pominulo, ale chtěli jsme právě to napojit i takhle jako historicky, že vlastně ty rajčata jsou z Břeclaví jako spojená. A jelikož rajčata jsou hodně tvárná surovina, zejména jako v kuchyni se dá vytvořit právě od různých koktejlů, až po různé omáčky, polévky, ale i třeba jako nakládaná, sušená, plněná rajčata. Takže se nám to právě líbilo jako téma, takže jsme se pokusili tu Břeclav dostat na gastromapu právě jako s rajským jablíčkem. Obecně jako se líbí právě spojit tu akci, jako když už je ve veřejném prostoru a venku, tak ideálně s živou hudbou. Teď jsme přizvali i pouliční cirkus, takže byla jak cymbálová muzika, tak jazzová kapela z Mikulova, Jazz Petit, teď dojela pražská kapela Plum Jam bluesová a mezi tím i pouliční cirkus jako Levitar z Olomouce, který žongluje i z rajčaty s kuchařským náčiním, takže je to tematicky spojené. A je i výstava kuchařek ve Vinotéce Lichtenštejnského domu, tam jsou i přednášky o tom, jak pěstovat čili papričky a rajčata bez chemie, zdravě a čistě. A je v synagoze i doprovodná výstava, ještě jako, která je tam aktuální, takže ty lidé nejen, že můžou ochutnat jako různé věci z rajčata, nakoupit různé kečupy a pyré a pasty, ale i jako rajčata v biokvalitě samozřejmě, různých barev, ale můžou se zabavit i právě tím, co kulturně jako jsme k tomu jako snažili připojit.